kdybych ty koše narovnal za sebou, tak by se dostali z Prahy až do Berlína. Z tohoto vznikne košíček, který se používal na vinobraní, na víno před takovýma 40-50 lety. Se v tom nosilo víno. Ludmila Mělnická. No, na dětství vzpomínám docela ne dobře. Neměl jsem ho tak růžový jako každý dítě. Tím, že jsem vyrůstal víceméně u tátové sestry, že ona nemohla mít děti. Teta si vzala potom z porodnice 3měsíční holčičku. No a za půl roku teta umřela, měla rakovinu střev. No a já jsem musel jako jít zpátky k rodičům. No a byl jsem tam jako u cizích lidí. No a furt na tu tetu, že jo, jsem vzpomínal, furt jsem ji měl v sobě. A jakmile mi někdo řekl slovo teta, tak jsem byl z toho psychicky zničen. Stala se ještě taková další věc, že ve škole v 6. třídě jsme měli učitelku na zpěv, která moji tetu moc dobře znala a věděla tu historii, jak to vlastně bylo, a nechávala mě vždycky zpívat nějaký písničky, kde bylo co nejvíc jako slovo teta. A já, jak jsem musel vyslovit to slovo teta, tak jsem spadl na zem a byl jsem psychicky zhroucen. Léčili mě v Praze v Klimenské nemocnici, na 2 měsíce jsem tam byl na pozorování, nic nezjistili, no, zpívat jsem absolutně už nikdy jsem se nenaučil, ze zpěvu jsem měl 5, protože jsem absolutně nemohl nic zaspívat, no a tím pádem jsem nemohl jít ani na nějaký řemeslo, které jsem chtěl. Rád jsem vařil s dědečkem, ale že oni nevěděli diagnózu, jakou mám, tak mě nasadili diagnózu, že mám padoucnici, a tím pádem mě vyřadili z celého života. Ani na vojnu jsem nemohl jít, řidičský průkaz jsem si nemohl udělat. Tady je pozůstatek toho košíčku, který byl před těma 50 lety. Tohle to z něj zbylo. Znám se, jestli umíte vzorek vyrobit koš Vinařská pouť, vinobraní 60. léta. Umím. No. O centimetr větší, že jo, těch 17 cm, aby to mělo. Že jo, tak. Ale furt to mám v sobě, že jo, nemůžu s tou, ta teta furt mi leží na srdci. A je to pro mě vlastně ta teta a strejda. To byla táta a máma. No a díky tomu vlastně, že jsem měl tenhle ten problém, tak mě dali, když v 15 letech, na výběr buď to dlaždič, anebo košíkář. No, už to bude pomalu 50 let už to je. Teďka 1. září to je, bude 50 let, co jsem šel do učení. V 71. roce. Uteklo to. No. Ještě tady na Mělníku to fungovalo trošku. Ale dneska už od 92. roku vlastně už nikdo nešel do učení na košíkáře. Za takový malý košíček jsme měli 4 koruny 40. No a kolik jsme, když někdo byl šikovnej, tak udělal ty 3 za den. Za větší košíček bylo 5 korun 40. Všechno jsme měli znormovaný. No.
úkolová práce. Jak kdo byl šikovnej, rychlej, tak když někdo ne, někomu to nešlo, tak si nevydělal. Zrovna tenhle ten takovejhle typ tohohle košíčku jsem ještě nedělal. No. Třeba v učení, nevím, to už si člověk nepamatuje, jsme dělali takovýhle košíčky, ale to už si po těch, možný to je, že jsem něco takového vytvářel, ale už si člověk tak už matně pamatuje. Protože jsem nadělal takových věcí, že bych vlastně, jsem si udělal takovej špás, že kdybych ty koše narovnal za sebou, tak by se dostali z Prahy až do Berlína po silnici a z Berlína zase zpátky do Prahy. A možná, že by to ještě nestačilo, že by to šlo ještě dál. Největší byly takový ty koše nebo křesla, když nikdo si s tím nevěděl rady. Teďka to člověk vytvořil a bylo to úžasný, nebo jsem udělal křesla do Brna na výstavu na veletrh. Dostalo to tam zlatou medaili. Když se na to podíváte takhle ze strany, jo, když takhle natočím a sednu si do toho, jo, jak se to pěkně prohne a je to vytvarovaný i na zadek a můžete v tom sedět 20 hodin a nezapaříte se v tom nic. A když budete 2 hodiny sedět v koženkovém křesle, tak máte hnedka vlka. A v tom 80. roce tohleto křeslo stálo 1250 korun. To byla moje měsíční vejplata. Houpací křeslo stálo v té době 660 korun. No. Dneska by tohleto křeslo stálo tak 10-12 tisíc, aby si člověk vůbec na tom mohl vydělat. No. Tyhle ty křesla to byly typická masarička. V takovejhle křeslech seděl Masaryk. Taky jsem dělal do filmu, když točili o Masarykovi, když točili dokument, tak jsem pro něj dělal 3 křesla a stůl. Betty! Betty, Čubáku! No jo, Bettinka. No jo. No. Tápu vlastně, jak ho mám udělat, že nemám vůbec představu, že jo, jak bych ho měl dělat. Že mě zbylo z toho košíčku mě zbylo jenom tohleto, takže nevím, čeho se mám chytit, že jo. Dokud si někdo k tomu takhle nesedne a nevytvoří si ten výrobek, tak to neocení vůbec tu, co to dá za práci. No, nemáme to jednoduchý, my proutníci. No. Je to škoda, no, to řemeslo. No, bez ouško na keramiku. Tady je nejlepší, že člověk má dvě ruce, 10 prstů a všechny prsty mají co dělat. Tady v České republice už ty košikáři, že jo, skoro všechny zůstali, přestali jako víceméně existovat. Dali by se dneska napočítat na jedné ruce, který se s tím jakž takž živějí. Nebo to má jenom tak pro zábavu. No tady v Čechách už to je všechno zničený, že jo. Za těch teďka po revoluci, těch 30 let, to už vůbec nikdo se tady o to moc, to všechno spadlo. Ty firmy, co byly, tak víceméně zkrachovaly a živějí se jenom, že dovážejí už hotové výrobky z Číny nebo z Asie.
za pár korun a s tím se živí, nebo z Polska, z Ukrajiny. Tady zas máme přístroj na husky, oblouk na závodění. No, pár kousků jsem udělal, kolem stovky tak. 13. srpna v pátek ve 13 hodin jsem se narodil. Shodou okolností manželka se narodila 13. dubna na velikonoční pátek. A když jsme objednávali svatbu, tak jsme ji shodou okolností zase objednali 13. května. Třináctka mě ovlivnila životem, ale pověrčivý nejsem a věřit na to ani nějak, na ty osudy člověk nemůže. Pondělí. 13. pátek. Aho, kde by? Pondělí. A jste mi říkali, ale, furt, ale pátek. Ne. Pak? Narodil v pátek 13. žiju v tom domění furt. Ach, je. A můžu na vinobraní. 14. srpna je na Mělnice vinej košt. Tak může chodit s košíčkem a bude tam nosit Ludmilu. Už se tady otravuju 23 let. Nemám to dodělaný ještě. A nevím, jestli to do konce života vůbec dám dohromady. Všechno prozatímním stavu. Že člověk neví, jestli má vydělávat na živobytí, že jo, pak materiál, všechno se to zdražuje. Měl jsem takovou předtuchu, že jsem se obával, jestli přežijem rok 2000. A ono se to vyplnilo. V roce 2000, vlastně na Vánoce, jsem skončil na Mělníku. A i celá firma. No, víceméně nedělám skoro vůbec nic, protože to nikdo nechce, ty košíky. Oni by to chtěli, ale oni by to chtěli zadarmo. A abych si vydělal nějaký koruny na tom, tak vlastně to je úplně neprodejný. Na to, jak se mi to zalíbilo, i když jsem to nechtěl dělat, nevím, jestli bych na to šel znovu, nebo těžko říct. Ale líbí se mi to, mám tvořivou fantazii, tak nevím, tak třeba na takových 80% bych třeba na to šel.